Dezinformány je vrcholí. Vrcholí touhy médií vás vychovávat a cenzurovat. Spolupracují mezi sebou i s těmi veřejnoprávními. Odkopala se i česká eurokomisařka. Vrcholí snaha establishmentu vás umlčet? Zřejmě ano. A podíváme se také na vztah australských úředníků k mužům v ženských sportovních kategoriích i na to, jak je možné, že kvůli solárním panelům bude potřeba zapínat uhelné elektrárny. To a mnohem více nabízí 25. politicky nekorektní zprávy roku 2023. Vítejte u zpráv, které nejsou na seznamu od seznamu, asi jen proto, že nemám žádné exekuce. Společností hýbou události, které se staly v Brně. Tam Ukrajinec použil nůž proti Indočechům, dva z nich pobodal a jeden zemřel. Případ byl okamžitě označen jako vražda. Ukrajinec byl vzat do vazby a Indočeši začali upozorňovat na to, že jsou s příchodem Ukrajinců po 24. únoru 2022 upozaděni právě ve prospěch Ukrajinců. Událost vyústila v další, menší i větší spory mezi Ukrajinci a Indočechy, včetně bitky s účastí nad 10 lidí. Liptargi byli najednou úplně rozpolcení, protože nevěděli, koho se zastávat dřív a tak například sdíleli i video napadení Indočechama u nějakého kolotoče a dušovali se, že je to napadení onoho Ukrajince. Klasická indočeská férovka a Ukrajinec se jen bránil. Část liptardů video stáhla, protože pak byli označováni za rasisty a lekli ze toho. A část pak zjistila, že je to video z úplně jiného incidentu. Na CNN Prima se objevila fotografie, která má být ze zastávky, kde skutečně došlo k onomu použití nože. Fotka ukazuje skupinu tří Indočechů a tří údajně Ukrajinců. Jeden z nich sahá do kapsy, ale není to ten, co pak měl bodat. Takže vlastně nevíme vůbec nic. Ale to, co víme, je, že například Romea schodila rukavice. Romea je organizace, která dostává miliony za úplný nic ze státního rozpočtu. Nikomu reálně nikdy nepomohla, ale naopak v minulosti pomocí lží a dezinformací rozpoutávala nenávist Indočechů k Čechům i policii České republiky. Například v roce 2016 bez ověření sdílela lži jiných Indočechů o tom, že měšťáci zabili indočeskou fetku v žatecké pizzerii. Obsluha pizzerie pak čelila takovým výhruškám, že museli dva indočechy dokonce odsoudit za vyhrožování. Ta samá Romea se nyní k indočechům vlastně otočila zády. Jindy totiž, když indočeši někoho zmátili, Romea sdílela rozhovory jen s indočechy o tom, že si ten zbytý Běloch třeba začal něco vymýšlet, začal něco žvát a byl rasistický. Nyní ta samá Romea případ řeší z úplně jiné perspektivy. Například se pustila do zpěvačky Bikárové, Indočešky, která natočila video o tom, že Česká republika patří Čechům a Ukrajinci jsou zde zbytečně upřednostňováni a tolerováni. Romea video označila za xenofobní. Do případu se vložili analytici a dokonce uvedli, že existuje zvláštní propojení mezi Indočechy, tedy některými, a českou ultrapravicovou a dezinformační scénou. Média přikládají polínka do ohně a to absolutně zbytečně. Například bez soudního rozsudku popisují bodání jako jasnou vraždu. A následně vydají článek o tom, že jisté tragické události využívají jistí nenávistní lidé, kteří si přihřívají polivčičku a přitom píší o té samé události, kterou předtím nazvali bez soudu vraždou. Vyvrcholením celé kauzy ani není soud a už tu jeden výstřik máme. A to, když proběhla pěta za mrtvého. Jeho kamarád tam ukázal, proč soužití z Indočechy prostě není jednoduchý. Smutně řekl, že ho jeho kamarád naučil vařit, dřít v práci, že makali jako čumáci s R místo M a že normálně chodili podělávat gádže. Čemuž se nadšený indočeský Daf smál a tleskal tomu. Sám to prý považuje za normální probíhání vztahu mezi Indočechy a gádžema, než však přišli Ukrajinci, kteří to všechno úplně převrátili. A já si tedy po této události a všem, co následovalo, říkám: Koho z vás překvapuje, že existují spory mezi dvěma menšinami v České republice? Koho? Jen toho, kdo zřejmě neví, co se v posledních 20 letech v České republice dělo. Máme tady desítky let upřednostňovanou menšinu. Té soud, když zástupci této menšiny s mačetami vtrhnout do hospody a sekají kolem sebe, aby při odchodu řvali, že to těm bílejm hlavám nandali? Neprokáže rasový motiv. Tato skupina má největší podíl lidí žijících zcela dobrovolně tam, kde si rozmontují barák, ve kterém žijí, protože v konstrukci je železo, které lze donést do sběru. Ale za všechno může bílá většina, která je pak tak drzá, že se jim ještě zdaní složí na rekonstrukci a ještě se jim pravidelně skládá nadávky, kterých tato skupina pobírá úplně nejvíc. Evropská uhní je neustále rýpe do České republiky, že je na ně zlá. Ale běloši se jimi nechávají dál mlákit, nebo jakmile se ubráníte pěti, přijde jich dalších 20 a počkají se na vás. A i přesto, že vás skoro umlákí k smrky, jako se to stalo jednomu páru v Duchcově, dostanou ve směs podmínky a za pár měsíců jsou všichni na svobodě, zatímco jejich oběky mají doživotní následky. A pak přijde najednou 500 tisíc lidí ze skupiny, která je najednou opilována a oni ne. Tato skupina najednou naplní kapacity na pracáku a oni musí stát více času, aby dostali sociální dávky. Navíc to jsou hoši, co skudlou chodí do práce, protože v jejich zemi panuje většinou trochu tvrdší život než tady, v jedné z nejbezpečnějších zemí na světě. Najednou jsou Čechy proti nim v oslabení. A má to i své následky, a teď rozhodně nemyslím jenom Brno. Zaznamenány jsou četné případy hádek a roztržek například na úřadech v práce i v Praze. Najednou mají Indočeši pocit ohrožení, protože nebudou tou menšinou číslo jedna, která si tu bude moct dělat, co chce, protože najednou to mohou být Ukrajinci. A tak kolem sebe začali tak trochu kopat nožičkama. Ukrajinci, na rozdíl od nás, se se svými indo moc nemažou a kombinace těchto faktorů tak v České republice může rozpoutat bordel dlouho nevýdaných rozměrů. Česká republika mezi nejbezpečnější státy již dlouho patřit nemusí. Na ulicích přibude bytek, a jedno, že nepůjdou přímo po vás, prostě vám to fakt bude nepříjemný a v dotčených místech klesne například počet podnikatelů, jelikož budou mít rozbité výlohy a ceny nemovitostí, protože to už nebude bezpečná čtvrť s občanskou dostupností těch podniků, které zavřou a následky si tedy i přesto, že se to vás nedotkne, ponesete i vy. Vše je následkem absolutního nezvládnutí situace z Indočechy od revoluce a selhání víta cenzuršana při přijímání nejen skutečných uprchlíků, tedy žen, dětí a starců, ale i dezertérů, chlapů ve válečném věku v Mercedesech G a chlapů s válečným traumatem. Například jeden z nich v Plzni řval, že je hrdina z Mariupolu, zatímco napadl mimo jiné ženskou. Pokud tu budou boháči chodící prodávky a váleční veteráni s traumatem chodící pro chlast, Nečekají nás v kombinaci s nedotknutelnými Indočechy a absolutně neschopnými ministrem vnitra moc hezké časy. Seznam zprávy opět plní to, proč se jmenují Seznam zprávy. Nesnad podle stránky Seznam.cz, ale podle toho, že si rádi tvoří seznamy nepohodlných všeho druhu. Od těch, kteří podle nich měli špatné názory na C-19, po ty, kteří kritizují jimi oblíbenou vládu Petra Fialy. Nyní se se seznamy tzv. dezinformátorů roztrhl pitel a seznam zprávy k tomu všemu navíc přikládají, že jsou to lidé, kteří vydělávají na strachu lidí. Pod takovým nadpisem bych očekával například seznam covidistů, ale ký seznam zprávám nevadí. Protože seznam zprávy na covidismu a návštěvnosti stránek o tom, jak lidi umírají přímo na ulicích, což se reálně nikdy nedělo, vydělávali také. Je to seznam různých lidí, kteří mají webovky nebo točí videa a také vyzývají diváky k dobrovolnému, ještě jednou opakuji, dobrovolnému finančnímu jaru. Což dělám mimochodem i já. Seznam číst je zbytečné, ale podívejme se na některé perly seznam zpráv o tom, jak měl který člověk údajně dezinformovat. Jeden web například napsal, že z těžby a bude mít zisk ČSSD. Bylo to před volbami, bylo to před volbami v roce 2017. Sranda je, že tehdy tu zprávu převzala i mainstreamová média a udělala z a téma voleb. Další údajný dezinformátor prý šířil dezinformace o tom, že očkování proti C19 způsobuje neplodnost mužů i žen. Dočasná neplodnost, narušení biorytmu u žen a další problémy jsou ale již dávno prokázány. Další konspirátor měl v roce 2021 tvrdit, že tehdejší prezident Zeman už možná není naživu že tehdy se zprávám nevadilo, že se vyvolávalo hlasování o dočasné úplné neschopnosti Zemana. Navíc vážnost jeho zdravotního stavu řešila úplně všechna média. A hlavně, najednou se vám Zeman jako údajná objekt dezinformace hodí, že? Další dezinformátor, tedy podle seznam zpráv, se dopustil toho, že kritizoval diskriminaci neočkovaných zavedenou vládou Andreje Babiše. Prostě jen za kritiku diskriminace neočkovaných jste prostě na seznamu nepohodlných. Je strašně super, že seznam zprávy umí seznamy nepohodlných dobře podat. A tak je tam nejen jmený seznam a seznam toho, co řekli. A seznam zprávám se to nelíbí a tak to označí za dezinformaci, ale také to, kolik mají sledujících a exekucí. Navíc, vedle sebe dát někoho, kdo třeba jen upozorňuje na rizika očkování, s jasným podvodníkem a lhářem zítkem je čistá účelovka. Podle toho, co se píše v diskuzích, lidé s takzvaným kritickým myšlením, kteří ho prokazují tak, že bezmyšlenkovitě přebírají zprávy z mainstreamu, tomu věří a chtějí vězení pro úplně všechny na seznamu uvedené. Lidi jsou prostě hezky zpracovaní, ale hlavně, že má stádo dokoho kopnout a nezajímat se například o to, jak jako stát jdeme do kytek společensky, ekonomicky, naše politika upadá, inteligentní a schopní do té špíny politiky nechtějí a tak o nás rozhodují kreténi, kteří nejen, že nás momentálně zadlužují asi 200 krát rychleji než v roce 2019, ale také chtějí omezovat svobodu slova, ožebračit vás za to, že jedete autem do práce, či za to, že vlastníte byt, či za to, že to píte ničím, co ideologicky nezapadá do jejich představ. Stejně tak nic z toho nezajímá ani oni seznam zprávy, které až přijde další krize budou mít připravený jistě další nový aktualizovaný seznam nepohodných. Veřejnoprávní český rozhlas spolupracuje se seznam zprávami a moravcem z české televize na rozkrývání zlých dezinformátorů a šířitelů různých hnusných konspiračních teorií. Rozhodl jsem se otestovat, nechat si položit otázky, které si Český rozhlas za naše prachy koupil u agentury a které slouží nyní jako základ pro další vysokou vlnu konspiračních teorií médií o tom, že dezinformace jsou více nebezpečné než například Evropská unie, která nám likviduje energetickou bezpečnost, či vláda Petra Fialy, která se chová autoritářsky a zároveň jede na autopilota a úplně v klidu tropí tak vysoký státní dluh, že jen za tuhle větu stoupil o cenu rodinného domu tak si projdeme otázky, ze kterých vyplývá, že jste dezinformátor proto, že si myslíte, že politici nejsou nejvyšší mocenskou silou a nad nimi stojí lobbysté, jak rozhlas schválně píše, skryté elity. Přitom o moci velkých korporacích na politiky se otevřeně hovoří. Stejně tak jsou velmi jasné finanční toky některých neziskových organizací, patřících například Georgeovi Sorošovi, který tyto peníze investuje, jak sám říká, do změny celé společnosti. A to bez mandátu voličů a ovlivňuje tak politiky v jejich rozhodování. Na politiky mají vliv média. Stačí nějakou kauzu omílat dostatečně dlouho a přijde změna zákona. To vše je jasný důkaz, že nad politiky stojí další postavy a síly bez politického mandátu, často skryté a nepřímo, a i tak přímo a jasně ovlivňují politické dění. Jestli tohle je konspirační teorie, tak už pak může být označeno cokoliv. Hned další otázka je taky sranda. Protože se tam hovoří o tom, že ilegální migrace do Evropy má být organizovaná. Je to totiž pár dní, co se bývalý šéf Německé tajné služby pro Echo 24 vyjádřil jasně, že německé a ani mnohé další evropské elity rozhodně nestojí o zastavení ilegální migrace. To znamená, že to dělají schválně. Upozornil například na to, že Evropská unie a Německo zdaní sponzorují neziskovky, které prokazatelně spolupracují s pašeráky na dovozu ilegálních migrantů do Evropské unie. Jestli tohle není organizování přílivu migrantů, pak, jak říkám, už nic. Chápete to? Dvě otázky a dvě známo potvrzená fakta, ale tady jsou za konspirační teorii a dezinformaci či narativ. Třetí otázka je například o C19C a ta otázka je dobře manipulativně podaná. Prý byla celá pandemie jasně vymyšlená, aby se mohli ovládat lidé. Za mě vymyšlená asi nebyla. Média panicky ovládla politiky, kteří zavedli naprosté šílenosti, například se páskama obvazovala i dětská hřiště a zakazovalo se sportovat. Tolik k tomu skrytému vlivu na politiky nad nimi, který nevidíte. Tolik k těm skrytým elitám, například VHO. První tři měsíce to bylo čisté diletantství. Pak teprve politici zjistili, jak snadné je lidi ovládat a tak jim to ještě dva roky vydrželo. Takhle to prostě bylo. Retorika vedená například proti těm, kteří se nechtěli očkovat, je jasným důkazem. Sranda je otázky přímo o Georgi Sorošovi. Přes 53% lidí vůbec neví, co si o něm má myslet. Ale pokud si myslíte, že ovlivňuje evropskou společnost, tak jste konspirátor, protože to píší v rozlase. Přitom je to pravda, jeho machinace s Librou v roce 1992 způsobili krizi, v jejímž důsledku Britové změnili názor a opustili přípravu na vstup do eurozóny. Natočili jsem o tom i video a jeho zhlednutí doporučuji. Sranda je také u očkování. Myslíte si, že vám lhali o škodlivých účinských očka? Jste dezinformátor. Přestože se objevují nová a nová vědecká tvrzení a nové a nové vedlejší účinky, které nechcete. Jutněte se například na dokument tečkované příběhy. No a konečně islám. Pokud si myslíte, že islám je politická ideologie, která si chce podmanit ostatní kultury a zavést právo šária, tak ano, jste dezinformátor a šíříte konspirační teorie a narrativy. Naštěstí si to o islámu myslí většina lidí, kteří dotazník vyplnili a zároveň nezvolili odpověď, že neví. Zajímavý je také dotaz o důvodech, proč Rusko nyní vede válku na Ukrajině. Podle 52 vyplnících dotazník za to ani trochu nemůže roztahování organizace NATO na východ. Tady je to ale o širší diskuzi. Ano, Rusko se bojí konkurenční, jako kdyby nepřátelské organizace, která roky nabírá nové členy již nyní přímo na jeho hranicích. Ano, rusové a američané se dohodli, že to jaksi takhle nikdy nebude a NATO to jasně porušilo. Ale také. Platí ano, ty státy, které chtěly vstoupit do NATO, cítí, že se nemusí ptát ani Ruska, ani Spojených států, jestli mohou vůbec chtít do NATO vstoupit. A z ruského pohledu se to skutečně může zdát jako nenápadné obsazování hranice vojenskými silami jediné jaderné konkurence Ruska, Spojených států. Jenže my nikdy nepochopíme ruský pohled na věc. Označovat jakýkoliv bytěn jednoprocentní podíl viny na to, či celkově západu na současné válce, za konspirační teorii je tím pádem opět velmi kontroverzní. Jakkoliv by mě ani na vteřinu nenapadlo popírat právo Ukrajiny jako státu se vlastními silami a dobrovolnou pomocí ze zahraničí bránit útočníkovi a bránit tak vlastní územní celistvost, upřímně odhaduji, že se pravý důvod toho všeho patrně nikdy nedozvíme. Další nebezpečná konspirace se týká Istanbulské umluvy. Pokud si myslíte, že všechny skutečně obsáhlé analýzy mají pravdu, násilí na ženách nemá tato umluva šanci jakkoliv snížit, což vidíme z praxe států, kde již podepsali, a zároveň z té úmluvy vyplývá například neomezený vstup gender a LGBT neziskovek mezi děti do škol, kde je mají edukovat, což prokazatelně vede například k tomu, že děti chodí pro blokátory puberty, čehož v rané dospělosti drkivá většina z nich lituje, což vlastně ohrožuje samostatnou existenci přirozené reprodukce obyvatelstva a tím můžete cítit ohrožení tradiční rodiny, jste dezinformátor a šíříte konspirační narrativy. Ten dotazníček si mimochodem dejte taky. Klidně vícekrát, protože pokaždé vás překvapí několika novými dotazy, jenž jsou vybrány náhodně. Mezi skutečné hovadiny, jako je například údajné nebezpečí signálu 5G, jsou prostě nadspané věci, které jsou prokázané, či se o nich dá diskutovat, ale jsou zařazení mezi konspirační narrativy, protože někdo tam nahoře chce, abyste si mysleli to, co oni chtějí, abyste si mysleli. Také si pustíte seriál o napravené ezoteričce, která se viní, že důvěra v dezinformace jí zabila rodiče. Nebo se ženou, kterou už v jejich názorech neposlouchá vlastní manžel, se kterým se ale rozvést nechce, protože nechodí do hospody a nosí domů prachy. Že se na téhle šílené mašině, krom soukromých, podílí i média veřejné služby, je krajně nechutné. A je to důvod je privatizovat. Ať to klidně někdo koupí a prezentuje tam, že například Joe Biden je rozhodně neupadl na schodech, na kole, že ví, kde je a neplete si jména vlastních příbuzných, že Čína to s námi myslí dobře a že Green Deal ochladí naší planetku. Klidně. Asi bych to nepřestal kritizovat, ale víc bych se bavil, než že by se mi chtělo blejt. Kdybychom žili v zemi, kde média fungují, asi byste následující pobouření slyšeli, viděli a četli úplně všude. V režimu liptarní dementokracie však nehledejte logiku ani spravedlnost. Zvolený prezident republiky Petr Pavel totiž 14. června navštívil nové studio rádia Svobodná Evropa. Už jen ten samotný fakt, že se bývalý komunistický rozvědčík, který schvaloval invazi vojsk Varšavské smlouvy do Československé socialistické republiky, aby se dostal do pozice, kde by byl vlastně ovládán Sovětským svazem socialistických republik, vydal navštívit rozhlasovou stanici, která vznikla jen kvůli komoušům jako byl on, aby lidem ukazovala tehdejší západní stále ještě demokracii a skutečné informace v jejich boji proti komunismu, jehož byl pávek součástí a absolvoval zde rozhovor, kde se ho redaktor ani neodváží zeptat na jeho minulost a v podstatě se mu celý rozhovor klaní jako poslovy demokracie a svobody, je neuvěřitelný a připadá mi, že žijeme v nějaký podělaný grotesce, kterou tajně natáčí Kazma a to do dílu s názvem Jak snadně udělat z lidí kretény. Ale že člověk, který chtěl být aktivní v rozvědce, jenž mimo jiné pronásledovala jak místní odpůrce komunistického režimu, tak domělé zahraniční agenty řekne, že by Západ měl bedlivě pronásledovat všechny Rusy, kteří se pohybují v zahraničí, protože je to daň za válku proti čemu se mimochodem vyslovila i blízká spolupracovnice Navalnyho, což je údajný ruský vůdce opozice, o kterém se přestalo mluvit, protože se zjistilo, že kdysi projevil nepřátelství k islámu, to je teda vysloveně politická pochutina. Rádio, které nám pomáhalo v boji proti komunistům, kteří se dopouštěli v pronásledování a zabíjení, se v rozhovoru klanilo komunistovi a nechalo ho říct, že chce opět někoho pronásledovat. To je novinářské pokrytectví podávané al dente. Křupe v zubech, uvízená mezi nimi a serená to do té doby, než se dostaneme k párátku. Tím párátkem jsou v tomto případě volby. Ale jak z našich státních zubů vypárat při volbách totalitní maniaky, lháře a diletanty, když se média tak silně staví na jejich stranu, že tu novinářskou omáčku kolem al dente pokrytectví vidí i samotní liptardní dementokrati? No těžko jsou druzí, těžko. Asi potřebujeme dalších 40 let neokomunismu, abychom si uvědomili, jak strašně vzácný je krásně udělaný steak svobody. Nejdříve budeme muset sežrat hodně al dente totalitního pokrytectví, vyignorovat hektolitry novinářské propagandistické omáčky a místo stejků sežrat hodně totalitního tofu bez chuti, abychom to konečně pochopili. Eurokomisařka Jourová definitivně přiznala barvu. Evropská uhně je, je totalitní spolek, který nechce svobodu slova, a tak jakákoliv sociální síť, která nebude kooperovat s jejich vyhoněnými představami o upravené pravdě a o zákazu nepohodlných názorů, bude zakázána a týkat se to může i Twitteru. Centrum liberálně smýšlejících trdel, která si ve své bublině zde vyměňují své představy o tom, až bude jednolitý názor na všechno a za jakýkoliv jiný bude snažší vyjazovat lidi z práce, by tak přišli o svoji domovskou základnu. A víte co? Oni by asi ani neprotestovali, protože se jim reálně na Twitteru nikdy nic neděje, a jsou to liptargy, kteří tam šíří brutální nenávist proti svým oponentům. Oni si najdou jiné útočiště, protože nebudou přece proti evropské úhni, která to s nimi myslí dobře. A oni mají kritické myšlení. Oni jsou chytřejší než lidé, kteří si dělají vlastní výzkum a sami si schání informace. Oni liptargy přemýšlí tak, že si prostě pustí veřejnoprávní vysílání a absolutně bez ověření přijmou úplně všechno, co se tam řekne. Bez ověření, což je důkaz, že jsou inteligentní a samostatní jedinci. A tam jim paní Jourová řekla, že Twitter tím, že chce svobodu slova, nechce spolupracovat s EU na cenzúře a nechce mazat například z EU všechno, co EU přikáže smazat, vlastně dává prostor takzvaně nebezpečným dezinformacím, které je ale potřeba zakázat, umlčet a vymazat z veřejného prostoru. Úplně nejlepší je její hláška o tom, že dezinformace mohou například ovlivnit volby a tím ohrozit demokracii. Asi bychom podle této logiky měli zakázat předvolební programy a jakékoliv reklamy prakticky jakýchkoliv politiků, protože soudě podle toho, co předvádí podle české televize pravicová vláda Petra Fialy, je program jen přehledem dezinformací, které mají cíl ovlivnit volby. Stejnou dezinformaci předváděla média ohledně rozvědčíka Petra Pavla a rozvědčík sám, který své zájmy o to stát se rozvědčíkem celou kampaň popíral, aby těsně pojmenování prezidentem lhal, že to přece nikdy nepopíral. Ale nebojte, tyhle dezinformace Jourová nemyslí. Ona myslí fakta, například to, že Evropská unie zelenou politikou zdražila svým obyvatelům energie o stovky procent a roztočila inflační spirálu, že nás chce Green Dealem uměle ožebračit, že chce kvóty na ženy v pozicích síly a moci bez ohledu na splnitelnost, že vám chce mluvit do každého vašeho kroku v životě a ne radit, ale přikazovat vám, jak žít a co dělat. Všechno to jsou fakta, ale ohrožují Evropskou unii a podle Jourové, která má ze své pozice zákaz jednat zájmu svého domovského státu, ohrožují demokracii a tak, bez ohledu na jeho pravdivost, jsou to dezinformace a ty je potřeba zakázat. Je tedy potřeba zakázat jakoukoliv kritiku unijní politické úřednické elity. Jakmile jim někdo nebude spolupracovat a jakmile s tím někdo nebude spolupracovat, bude zakázán úplně. To je eurodementokracie podle čínského vzorce. Ale nebojte, Lipnardům tohle nikdy nedojde. Twitter tak možná v České republice čeká konec. A Demona Maska něco najdou a ten změní názor. Co se taky mnohokrát v minulosti stalo. A máme tu sport. A v něm poslední měsíce bohužel nemůžeme řešit nic jiného než trandiáky. A z pozice člověka, který je neustále opravován aktivisty ohledně toho, co je gender a co je pohlaví, vnímám, jak ti samí aktivisté jednotlivé rozdíly mezi těmito dvěma pojmy mažou. Nenápadně. Například pojem transsexuál a transgender vždy znamená něco jiného. Transsexuál prochází skutečně fyzickou změnou pohlaví, transgender má jen takový pocit, že je pohlaví A, ale fyzické genitálie má pohlaví B. Jen dodám, že neexistuje žádné pohlaví C, protože pohlaví jsou dvě. Jenže transpropaganda se to tím sleváním pojmů snaží předělat. Příklady jsou všude kolem vás, například i v Austrálii. Tam byly před pár dny vydány vysoce výkonné pokyny pro transgender sportovce. Ano, ne transsexuál, ale transgender. Jednat by se tak nemělo o sportovce, kteří již pracují na tom, aby se fyzicky změnilo jejich pohlaví, ale jen o ty, kteří se nějak cítí. To ale australští sportovní úředníci mažou a dávají oba pojmy jakoby do sebe. Tím vytváří skvělé podmínky pro transgender sportovkyně, tedy v reálu muže s penisem, kteří chtějí startovat mezi ženami, aby byly přísně posuzovány podmínky, za kterých je do ženské sportovní kategorie někdo nebude chtít pustit. Jednat se má i o ty, kteří prochází skutečnou změnou pohlaví, ale pubertu prošli jako muži. To znamená, že mají naprosto prokazatelnou, mnohdy fakt viditelnou fyziologickou výhodu a to oproti drtivé většině žen. To všechno bude podléhat v Austrálii kontrolám, protože asociace zdůrazňuje, že jít jinou cestou znamená porušení pravidel Mezinárodního olympijského výboru a také australských zákonů o nediskriminaci. Sporty jako atletika, rugby nebo plavání se rozhodly pro plošný zákaz transgenderů, ale to je příšpatně. špatně. Musí rozlišovat případ od případu, nebo se dopouští porušování zákona. Je neuvěřitelná sranda, jak každý myslí na to, že nesmíme nikoho diskriminovat na základě jeho orientace a pocitů, ale žen, které pak s chlapem ve vlastní kategorii prohrají závod, se nikdo nezeptá a naopak jsou pasivně agresivními metodami vyzývány k tomu, aby poslušně drželi kušny a bojovali teda alespoň o to stříbro. Generální ředitel Australské sportovní komise řekl, že je prostě moderní společnost a v moderní společnosti musíme lidem nabízet více rozmanitějších a bezpečnějších příležitostí. Jen jestli to není tím, že se z moderní společnosti stává společnost mentálně postižená, a my místo toho, abychom je zavřeli do ústavu, jim přizpůsobíme celý svět, abychom neurazili jejich city. K tomu také sportovní úředníci tvrdí, že neexistuje, aby se najednou stalo, že nějaký chlap řekne, že je ženská a chtěl najednou startovat mezi ženami. To se prý začalo nedávno tvrdit a nikde se to prý reálně neděje. Dobře, ponecháme ho v té pohádce a zeptáme se ho na dálku, jestli to náhodou není fakt tím, že těm vychcánkům už jsme tím přizpůsobivým chováním prostě nedali příležitost, kterou jako mezi muži naprosto neúspěšní sportovci chtěli využít pro svůj osobní prospěch. Vtipné jsou také charakteristiky, které mají podle nové australské metodiky dodržovat jak sportovní asociace, tak i samotní sportovci. Jedním z bodů je smysluplná práce na zvyšování rovnosti žen a mužů. Tím, že mezi ženy nadspete chlapy, tu rovnost určitě zajistíte. Na obranu Austrálie však musím dodat, že zatím nejsou tak daleko jako USA, čili tam zatím není žádný výrazný úspěch mezi ženami u někoho, kdo ještě pár měsíců předtím startoval mezi muži. Ale s takovou retorikou je to, řekl bych, fakt jen otázka času. Celkově mi ale vadí propagandistické mazání rozdílu mezi slovy gender a pohlaví. Radikálně to totiž mění význam celého sdělení a je děsivé, že v tomto případě se zmiňuje pouze transgender. Dělají to schválně? nebo jsou tak blbí. A máme tady kulturní frontu, která se jako minulý týden tak trochu dotkne nového ředitele České televize. Jeho retorika se totiž tak trochu změnila. Před volbou byl k České televizi i trochu kritický. A tak se dalo čekat, že třeba s panem Součkem přijde nějaká změna. Přestože definitivní soud nemám, rozhodl jsem se upozornit na jeho úplnou posedlost placením televizních poplatků. To už začíná hraničit s nějakým praštěným náboženstvím. Nejdříve by poplatky zvýšil, a to o desítky procent. Pak tedy o pár korun, aby to prý bylo politicky průchodné. Pak by měl koncesionářské poplatky platit každý, kdo má internet. Následně by je měl platit každý, kdo má elektřinu. Dokonce by je měl platit každý tak, že mu přijde faktura na koncesionářské poplatky s fakturou na elektřinu. Odůvodnil to tím, že česká televize potřebuje víc peněz. Tak tím, že je třeba jako policie Což je pravda. Česká televize se například v roce 2020 projevila jako policie, když se štábem pronásledovala tehdejší radniče Hanu Lipovskou a chtěla identifikovat policisty v civilu. Až na to, že to, vole, není policie. A až na to, že o českou televizi jako o povinně placenou službu nemá většina lidí žádný zájem a to bez ohledu na to, jaký fandí nebo věří. Je to další přežitek, který, na rozdíl od tradiční rodiny, je přežitkem zbytečným a hodným ke zrušení. To ostatně tak nějak tuší pan ředitel, protože v jiném rozhovoru zase řekl, že pokud nebudete platit českou televizi, nebude vám ani tak hrozit exekuce, ale spíše nemožnost se připojit do jejich webu a na i e vysílání. A já si tak říkám, komu by to jako chybělo? Kdo by si stěžoval? A proč z toho rovnou neuděláte soukromou televizi, která by si na sebe uměla vydělat? Navíc si na požadavky na dražší veřejnoprávní televizi začínají stěžovat i ty soukromé, které mají rozpočet nižší. Nova například o více než miliardu a půl. Jak k tomu přijdou, když o ty prachy musí makat na trhu podléhají jen o malinko méně přísným pravidlům a stejné ragy pro rozhlasové a televizní vysílání jako česká televize a navíc mají i tak méně peněz, z kterých ještě navíc musí generovat zisk. Pan Souček by se spíše měl podívat na to, za co se kurňa těch více než 7 miliard utrácí, když Nova udělá zisk z a půl, ne? sedlosti poplatky všechno akorát zhoršíte, pane řediteli. A tak jedinou vaší výhodou zůstává pouze to, že nejste ulhaný komouřský soudruh jako byl dvořák. E, doufám tedy. A máme tu soláro Právě solární elektrárny jsou naší budoucností. Alespoň to tvrdí zelení, rudí a další náboženští propagátoři Green Deal Great Resetismu s tím, že podle všech médií jim máme věřit. A tak jim věříme a rozhodně spoléháme na horké dny, které nás zásobí elektřinou ze spolehlivých solárních panelů. A samozřejmě v tom není žádný zádrhel. Tedy až na jeden, který se teď objevil v části Velké Británie. Paradoxně kvůli solárním elektrárnám tam zapnuli jeden blok uhelné elektrárny. Přitom bylo krásně slunečno. Co se stalo? Bylo teplo. Solární panely umístěné v oblasti Nottinghamshire jsou totiž testovány na 25 stupňů Celsia. Teploty však stoupaly až nad 30 stupňů. To snižuje účinnost solárních panelů. A to nám přece celé roky říkali, že čím více sluníčka bude na solární elektrárny svítit, tím lépe. Ono k tomu všemu ještě musí být mírné léto. Spolu se zvyšující se poptávkou po elektřině v důsledku například zapnutých klimatizací se tak Britové opět spolehají na teplo ze starého dobrého stabilního uhlí. Navíc, jakmile bude vysoká teplota přetrvávat více dní, účinnost solárních panelů bude nejen klesat s teplotou jako takovou, ale také s délkou, po kterou tato teplota vydrží na zatnutí jednoho bloku uhelné elektrárny přitom stačily jen dva teplejší dny kolem 30 stupňů. A je je, že by prostě ty zelené zdroje nebyly schopné fungovat stabilně pro spotřebitele bez nezelené pojistky? A že by to bylo tak, že nezelené zdroje se bez těch zelených v pohodě obejdou? Ne ne, to mi neříkejte to by zelení a rudí náboženští Green Dealisté neměli pravdu. A oni, aby neměli pravdu, to se přece nemůže stát.